Ahoj. Dnes to nebude žádná recenze nebo poradní video, ale chci vám představit tenisové rakety, boty a další věci, které tady mám na otestování. A i já sám si potřebuju tak nějak utřídit to, co vlastně potřebuju natočit, jaké recenze a jaká videa. A zároveň v tomto směru vás chci poprosit o pomoc, ale k tomu se dostaneme v průběhu videa. Kdo mě sledujete na Instagramu nebo na Facebooku, tak vidíte, že velice často přidávám příspěvky, že právě testuju nějakou raketu, boty a další vybavení. Tak pojďme se podívat na to, co tady teď mám. Tou první věcí, kterou bych chtěl natočit, nebo recenzi, kterou bych chtěl natočit, tak jsou tenisové boty Nike Zoom Court Pro. Jsou to levnější tenisové boty. Já jsem zvyklý na botech moc nešetřit, protože si myslím, že to je opravdu důležitá věc v tenisové výbavě. A většinou právě proto mám nejvyšší modely a testuju nejvyšší modely tenisové obuvy, ale tento model je opravdu jeden z těch levnějších, takže mě zajímá, jestli vůbec má smysl o něm přemýšlet. Už jsem s těma botama něco nahrál, takže mám svůj názor, ale pokud budete mít zájem, tak udělám recenzi na tyto boty. Další video, které jste si ale spíš vyžádali vy, tak je recenze rakety Wilson Prostav 85 6.0. Je to vlastně raketa, kterou nejvíc proslavil Pete Sampras, ale hrával s ní i Federer. Já jsem neodolal a letos jsem si ji koupil. Je to vlastně taková retro verze, je to replika té původní rakety. Je to opravdu výborná raketa, já jsem z ní hrozně nadšený, ale je to strašně náročná raketa. A mnozí z vás právě si žádali recenzi této rakety. A že bych ji mohl srovnat se současnými Wilson Prostav RF97. Takže to je video, které bych chtěl taky připravit, pokud budete mít zájem. Další raketou na recenzi, kterou bych chtěl brzo udělat, tak je raketa Dunlop SX300. Je to raketa na spin, je to vlastně konkurent pro Babolat Pure Aero. Já už jsem s ní taky něco odehrál, takže jsem s ní vcelku nadšený a pokud budete mít zájem, tak udělám recenzi. Pak tady mám, nebo chtěl bych připravit video o customizaci mých tenisových raket. O customizaci raket jsme dělali video společně s Sportego nebo Sportobchodem a tam jsem zmiňoval, že tu customizaci nemám úplně rád, ale že nejspíš dojde i na mě. A došlo. Kdo mě sledujete déle, tak víte, že jsem hrával s raketami Wilson Prostav RF97, ale letos, nebo letošní mistráky, jsem odehrál s raketou Dunlop CX200 Tour. Je to úžasná raketa, já jsem z ní nadšený, ale přece jenom váží 310 gramů, což je proti té Rogerovce o dost méně a ta váha mi tam chyběla. Takže jsem si pořídil dovažovací pásky a od Babolatu jsem dostal tady ty kožené gripy a své rakety, ty Dunlopky, jsem si upravil. Takže pokud budete mít zájem, tak opět bych připravil recenzi, nebo spíš video o tomto. Pak tady mám rakety od Headu, jsou to vlastně dva modely, ale ty jsou zatím tajné, takže vám je nemůžu ukázat. Jeden vyjde v lednu roku 2023, druhý myslím v dubnu, takže na to si ještě počkáme. Další video, které jste si spíš vyžadali vy, ale vlastně i já sám jsem ho chtěl připravit, tak je vlastně recenze tady toho nahrávacího stroje s názvem Slingerback. Vlastně ho vidíte celkem často na mých videích a opravdu je to úžasný pomocník a chtěl bych, jak říkám, připravit recenzi, takže pokud budete mít zájem, tak opět napište do komentáře. A mi tady ještě leží vlastně raketa Technifiber T-Fight 305 ISO a recenzi už jsem vlastně točil a vydal, takže odkaz najdete tady nahoře. Pak tam mám teda malej vysavač, ale tu recenzi asi točit nebudu, to je zbytečný. Pak tady mám spoustu tenisové obuvy, jsou tady vlastně boty od Headu, takže to by mohla být další recenze. Přiznám se, že to je recenze se úplně nehrnu, takže napište, pokud máte zájem o tuto recenzi a ji připravím. A pak tady mám boty vlastně od Babolatu, tři páry. A to bych připravil vlastně jedno video dohromady na všechny tři páry. A pak tady mám ještě boty Wilson Rush 4.0 Pro, nebo Pro 4.0. A to video už mám natočené, takže během pár dnů už bude na YouTube. Takže to jsou tenisové boty, které tady mám na otestování. Takže to je asi to, co tady vlastně momentálně mám. Dále ještě očekávám výplety od Technifiberu, budou to vlastně multivlákna. Takže do pár dnů budu testovat 4 multivlákna, takže potom bych taky připravil recenzi. A pak jsem vlastně zapomněl na výplety rakouské značky GT, které často nebo občas zmiňuji v recenzích raket, protože za mě to jsou celku výborné výplety. Sám je používám, takže taky pokud máte zájem, tak bych připravil recenzi. A během pár dnů očekávám raketu Artengo z Decathlonu. Několik z vás si žádalo recenze raket Artengo a já sám jsem zvědavý, jak si ta raketa obstojí. Vlastně na Facebook, na Instagram jsem dával fotku toho modelu a potom bude nejspíš na testování následovat ještě jeden.
V několika videí jsem zmiňoval, že pokud se vám má tvorba líbí, pokud je pro vás přínosná, tak ji můžete podpořit na Patreonu, což je taková platforma pro tvůrce, kde za symbolickou částku můžete to moje snažení podpořit. Ty peníze vlastně použiju na nákup raket, botů a dalšího vybavení, které potom pro vás testuju. Přece jenom některé ty věci, ty rakety a další, občas dostanu nebo spíš mám zapůjčené od té značky anebo od obchodu, ale spoustu z toho si kupuju za své peníze. A právě na tom Patreonu momentálně vybírám peníze právě na tu raketu Yonex Ezone 100 a boty Adidas Barricade. Takže pokud chcete, můžete mě podpořit a já vám budu moc a moc vděčný. A teď se dostávám k té žádosti o pomoc, kterou jsem zmiňoval na začátku videa. Jak vidíte, těch věcí na otestování mám opravdu hodně. K tomu mám dalších 25 témat na různá poradní videa a jiné. Takže opravdu těch videí mám připravených nebo vymýšlených opravdu hodně. A proto budu vám moc vděčný, když do komentáře napíšete, co vás z těchto věcí nebo těch videí, které jsem zmiňoval, zajímá nejvíc. Mně to potom pomůže v rozhodování, co natočit dřív, co později a co třeba vůbec. Takže napište do komentáře a já vám budu moc vděčný. A blíží se konec roku a stejně jako loni bych chtěl připravit video nejlepší rakety roku 2022. Těch kandidátů je celkem dost, takže se nechme překvapit. A stejně jako loni bych k tomuto videu chtěl dát i soutěž o raketu, kterou vyhlásím jako tu nejlepší. Loni jeden z vás vyhrál raketu Dunlop CX400 Tour a doufám, že je s ní spokojený. Takže pokud chcete vyhrát raketu, tak vám doporučuji kliknout na tlačítko odebírat, aby vám to vyhlášení soutěže neuniklo. Toto byl takový pohled do zákulisí mých videí a recenzí. Budu vám moc vděčný, když napíšete do komentáře, které video by vás zajímalo a které mám natočit nejdřív. A pokud se vám video líbilo, tak budu moc rád, že budete lajkovat. A můžete sledovat můj Instagram, Facebook nebo blog tenisovýblog.cz. Tak se mějte, buďte zdraví. Čau.